Dobrý den, jmenuji se Kamil Bula a chtěl bych vám představit pár investičních programů na internetu. Takže ve stručnosti jenom vám představím některé firmy. Zabýval jsem se těmito investicemi několik desítek hodin za posledních pár měsíců a vybral jsem si pár firem, kde sám mám zainvestováno a sám vidím, že ty pokroky jsou. Co se týká vyplácení peněz, s některými mám zkušenosti již sám, s některými vlastně mám od svých sponzorů, respektive lidí, kteří mě k těmto programům přivedli. Takže to by bylo na začátek všechno. Ukážu vám teda program, například firmu Hourly RevShare. Tohle to už je v podstatě přihlášení přímo do toho registrovaného programu. Říkám, udělám to ve stručnosti, zbytečně vás nebudu zatěžovat registračními údaji a dalšími věcmi, k tomu se můžeme vrátit až někdy v dalším videu, samozřejmě pokud budete mít zájem. Takže zadáte vlastně jejich vygenerovaný kód, objeví se vám stránky, kde zadáte login a poté vám naběhnou stránky přímo už vaše zaregistrované. Takže tady už zadám jenom, jakmile to půjde, trošku je to zasekané díky vlastně tady tomu kamerovému studiu, tak se mi to trošičku seká a navíc tady ty stránky jsou sami o sobě trošičku pomalejší, ale zase ve vydělávání peněz jsou docela rychlí. Takže ve stručnosti této firmě Hourly RevShare se zabývá převážně obchodováním na Forexu a sami vidíte, že i prodejem nebo respektive pronájmem bannerové reklamy. Díky tomu, že obchodují na Forexu, kde je obrovská výhoda toho, že peníze se dají zhodnocovat celých 24 hodin denně, jsou ty peníze připisovány takřka po hodině. Takže vám ukážu vlastně, tohle už jsou moje stránky, kde vidíte nějaký titulní stránky, vlastně dashboard, kde to je v podstatě taková jakoby palubovka toho celého programu, takže tady vidíte vlastně moje jméno, nějaký e-mail, další tohle jsou vlastně registrační linky, pod kterými se další člověk může zaregistrovat, pokud mu je ukážete. Toto už jsou peníze, které jsou investovány, ale ne celé jsou moje, protože v podstatě jsou tam i reinvestované peníze, což vám ukážu později. Další věci, které zde jsou vidět, je bannerové kredity. To jsou kredity, za které si v podstatě kupujete vy to místo, tu reklamu, tu plochu a můžete si tam zadat vlastně v podstatě zdarma, protože tyhle ty kredity získáváte tím, jak se vám investují peníze, tak v podstatě zdarma si zde můžete zadat nějakou svoji reklamu na nějaký svůj projekt nebo na nějaké svoje stránky. Tady už vidíte peníze, které se vám tady dělají naskakují, jak říkám, zhruba po hodině. Takže tohle bylo ve stručnosti. Buy and Pack je v podstatě, tady si kupujete ty balíčky, do kterých vlastně investujete a ty peníze se vám zhodnocují. Takže když dáme to Buy and Pack, tak si můžete v podstatě převést nějaké peníze, zakoupit si ten balíček a již potom vydělávat peníze. Je tady několik balíčků, vlastně tady ten první balíček, Basic Plan, investice zhruba od $5 až do 10 000, je tady zhodnocení zhruba 135%. Pak je tady Premium plán, to už je od $300
VIP plány od $1000 vkladu. Jo, takže vyberete, dáte submit a přeřadíte se vlastně na potvrzení částky, kterou si tam zadáte, sami si ji zadáte a pak vás to přesměruje na internetovou peněženku, která je samozřejmě velice dobrá věc si zřídit internetovou peněženku. Já hlavně používám Solitrust Pay a vlastně na tuto peněženku si třeba ze svého účtu přes kreditní kartu a různými jinými způsoby převést nějaké peníze, se kterými můžete manipulovat, přeposílat je na tyhle různé programy, investovat je a potom zpětně zase z těchto programů čerpat ty peníze, které vám přijdou na tuto peněženku Solitrust Pay a odsaď už si je převedete na svůj účet. Takže tohle je Buy and Pack, pak je vlastně tady Active and Pack, to jsou balíčky, které máte aktivní, které pro vás pracují. Takže zase to tam zkusíme otevřít. Říkám, trošku je to zpomalený, za což se omlouvám. Myslel jsem si, že to bude rychlejší a že to video nebude tak dlouhý. Snad ty ostatní programy potom budou rychleji. Takže tady vidíte, že v podstatě těch aktivních položek mám tady několik. Ve stručnosti, tohle byla moje první investice. Vidíte, 4.4. jsem zainvestoval $30, někdy 6 ráno, v 10 hodin už byl první nějaký připsaný centíky. Druhý den, 5.4. jsem přidal dalších $20 a potom už to vlastně ty peníze, které to vydělávalo, tak já jsem potom reinvestoval. Takže vidíte, že vlastně 4.5. jsem zainvestoval, 8. už jsem měl vyděláno $5, které jsem okamžitě převedl zpět a vydělávalo mě tedy už ne $50, ale $55. 9. dalších 5, 11. dalších 5 a takhle jsem postupoval. Tady jsem zainvestoval znova, abych to zaokrouhlil si, protože když to sečtete, máte 50, 60, 70, přidal jsem 25, bylo 95 a hned druhý den jsem to zaokrouhlil na 100. Od té doby se motám, že to vydělává zhruba, vidíte, 14., 15., 16., 17., 18., 19. Každý den to vydělává zhruba $5 a hnedka těch $5 každý den reinvestuju zpátky. Čili dneska, v dnešnímu dní pro mě pracuje $125, z toho 75 je mých a jak jste viděli, začal jsem s touto investicí 4. dubna. Takže není to ještě ani zdaleka ne měsíc, je to v podstatě 14 dní, protože dneska je 19. a když to sečteme, tak mi to už vydělalo nějakých $50. Samozřejmě tu částku pořád navyšuji. Sami jste viděli v těch, ne, tam se vám to, v tom dashboardu vlastně, že už je tam zase vydělaných nějakých $48, což je v podstatě vyděláno za nějaký 3-4 hodinky. Takže zítra už tam zase bude dalších $5, které zase budu reinvestovat. A počítám s tím, že tento program udělám takovým způsobem, že se dostanu zde na částku, která mi denně bude vydělávat nějakých $10 a poté budu po $10 ty peníze vybírat. Co se týká tohleto vlastně withdraw rebates a tak dál, to jsou všechno výběry. Tohle je výběr vlastně z komisí, to jsou lidé, které jste přivedli do toho programu, tak i z nich můžete mít nějaké centíky a tak dál. Tady earning history, to je v podstatě ten výdělek váš a je tam vidět opravdu skoro po hodině, jak ty peníze tam přibývají. Jo. Zase ukážu vám to hned, jak se mě to rozjede. Tak, vidíte, že bylo připsáno
teď je 3/4 a tady bylo připsáno 10:37, 10:37. Jo, každá vlastně ta pozice vydělává nějakou tu částku, která se tady zobrazuje. Jo, takže vlastně bylo tam x pozic a ty peníze vlastně z každé ty pozice jsou zde. Tady vidíte o 6:30, jo, a zase ty pozice všechny vypsané. Tady už vidíte v 5:54 a takhle to funguje, na to se můžete pomale dívat celý den. Takže nebát se zainvestovat hnedka ze začátku třeba $100, což je v dnešní době nějaký 2000 a peníze potom samozřejmě reinvestovat, jakmile to vydělá, protože minimum na koupi toho balíčku je $5, což jsem vám říkal, takže reinvestovat to zpátky, zvyšovat nejdříve tu částku základní, která vám ty peníze vydělává. Takže to je program Hourly Rev Share, který velice doporučí. Dalším programem je firma AdWallet. Tady už zase titulní stránka, zase přihlásíme se. Tohle je firma, kde jedinou vaší prací za celý den nebo za celé dny je každý den odklikat nějakých 10 reklam. Tak, opět v podstatě dashboard, titulní stránka, kde už si můžeme všímat, než se to všechno zase načte, tak kde si můžeme všímat už nějaký vlastně cache, což jsou plus minusy, výběr, vklady a tak dále. Toolbox, zase nějaký zprávy, earnings, vlastně to jsou věci, které by vás nejvíc měly zajímat. Tyhle dvě políčka, earnings, traffic. Takže když dáme earning, což jsou vaše v podstatě vydělávající si peníze, tak tady vidíte, že vlastně, jak jsem říkal, na každý den musíte odklikat 10 reklam. Jakmile odklikáte, spustí se počítadlo, které běží 24 hodin. Za těch 24 hodin potom byste je měli odklikat znova. Samozřejmě nic se nestane, když to přešvihnete, když prostě se nedostanete včas, tak samozřejmě nic se nestane. Když uvidíte, že vám za 3 hodiny končí tenhle ten odpočet a víte, že u počítače nebudete, odklikáte si to dopředu, počítadlo se spustí dřív, můžete to odklikat třeba 2krát za den a vlastně si posunout ten čas. Po každém odklikání 10 reklam vám naskočí 24-hodinový čas. Tady už jsou peníze, které to vlastně vydělává, to AU, to jsou peníze, které už to vydělává. Vložil jsem tam před pár dny $50, tímhletím klikáním samozřejmě, nebo odklikáním reklam, tak se peníze zvyšují. Tady vidíte, že vlastně AU to jsou peníze, které pracují, ty procenta z těch peněz jsou aktivní. Tady jsem si převedl, se podíváte, nechávám si převádět 80% na to AU a 20% už mě jde do cash. Takže tady už mi to začíná dělat cash, to jsou vlastně peníze na mé peněžence, jakmile tady bude nějakých $10, vybírám to, anebo přeposílám zpět na AU, které budou vydělávat. Jo, tady zase můžete vidět, jak to vydělává. 78, 77, 70 a tak dál. Pořád každý den nějaký ten centík. Čím větší samozřejmě je částka investovaná, tím větší jsou ty procenta. A ještě vám ukážu teda trafik, jak funguje, takže otevřete si trafik. Si to letos rozjedem. Tak, a tady už vidíte v podstatě
reklamy. Já mám pro dnešek odklikáno, kdo nemá odklikáno, měl by tady nulu. To je vlastně reklamy za dnešek, reklamy vlastně za poslední týden, měsíc. Zde si můžete potom zase vložit nějakým způsobem ten reklamní nebo referenční link, respektive jakýkoliv na jakýkoliv stránky, který chcete prosazovat někde, a na to vlastně dostáváte zase nějaké ty kredity. Takže odklikání reklamy je následovný. Zmáčknete tohleto zelené tlačítko, otevře se vám nová stránka, kde počítadlo ubíhá. Jakmile doběhne na nulu, objeví se tam opět tlačítko a tady vám to ukazuje, kolik za ten den máte odklikaných reklam. Ničemu nevadí, když jich tady budete mít denně odklikaných 50, nic to nezmění na tom, že stejně máte zase jenom těch 24 hodin. Jo, takže nic mi to neublíží, když teďka vám to tady ukážu na jednom nebo na dvou reklamách, jak to funguje. A jo, takže máčknu tlačítko, naskočí druhá reklama. Takhle odklikáte vlastně těch 10 reklam. 10 reklam a máte na celý den zase vystaráno. Penízky se vám sami procentuálně vlastně zhodnocují. Takže tolik ve stručnosti k firmě AdWallet. Podrobnější samozřejmě informace zase rád sdělím, ať už dalším videem nebo přes e-mail, přes Skype, na Facebooku a tak dále. Další firmou, kterou bych vám chtěl doporučit, je firma 3days. Opět se tady hnedka už to mám vyplněný, takže se tady přihlásíme. Firma 3days má, tady vám ukazuji vlastně 1, 2, 3 druhy výdělků, ale on je tam vlastně ještě čtvrtý druh výdělků a čtvrtým druhem výdělku je v podstatě odměny za nějaké odměny za přivedené nové členy. Takže zase nějaký dashboard, další a další stránky, nebudeme se tím teďka zabývat, je to zbytečně strašně moc informací, které jsou z 90% v tuhletu chvíli vám k nepotřebě. Takže podíváme se, tady mám vlastně tlačítko, kde opět je vidět, že mám svoji práci na tento den hotovou a u této firmy se musí denně odklikat 7 reklam. Takže podstata je úplně stejná. Jakmile nemáte odklikáno, objeví se tady žluté tlačítko, že nemáte odklikané reklamy, kliknete, otevře se nové okno, nová karta a stejným způsobem nebo podobným způsobem jako u AdWallet vám naskáčí reklamy, které vy odklikáte, budete mít splněno. Do tohohle programu je dobré zainvestovat, jak jsme říkali, na x místech, protože jsou tady 3 výdělky, takže minimálně 3 investice. Takže jedna z hlavních investicí je upgradeovat se z normálního free v podstatě levelu na, jak vidíte tady u mě, třeba na bronzovou pozici. Na této bronzové pozici, na tuto bronzovou pozici se dostanete za nějakých $10 zhruba měsíčně. Další investicí, která je velice dobrá, je vlastně Get Metrics, kde se to koupí a jsou to vlastně metrixy nebo takzvané cyklery, které vlastně cyklují. Toto jsou peníze, kde každý cykler má nějakou dobu, než dojede, než se v podstatě naplní. Tady vám ukáží ve stručnosti jenom, mám tady v podstatě jeden ten metrix, ten cykler, a musí se mě doplnit do 12 v podstatě těch cyklů. Teď jich mám 5 naplněných. Jakmile se to naplní do 12, tak vlastně vám to vydělá nějakých $50.
K tomu naplnění samozřejmě vám potom můžou přispět i vaši členové, které si získáte, které přivedete do tohoto programu, a ti lidé v podstatě budou jakoby registrováni, dalo by se říct, pod vámi. Ale tato matice vlastně, není to pyramida, je to matice, kde ti členové jsou jakoby rozházeny do matic, se pohybuje, takže to není, opravdu to není žádný multilevel, pyramida, letadlo a podobně. Další pozice, která vám vydělává, tak jsou v podstatě to DC Units. To jsou v podstatě ty peníze, které se vám tam zhodnocují. Jo? Vidíte, že 7. dubna jsem se v podstatě registroval, zadal ty peníze do toho a tak dál. V podstatě na cash balance jsem zadal jenom pár desítek dolarů, takže můžeme se podívat tady na to units, jo, takže tady vidíte, že jsem tam zadal pár dolárků, který v podstatě pro mě pracují, a vidíte, jak ty peníze tady naskakují. Vrátím se zpátky na ten úvod, abych vám ukázal, vlastně tyto peníze musíte sčítat. Jo? Ten výdělek není 9,94 k dnešnímu dní, ten výdělek je v podstatě nějakých 15 dolarů za tu dobu. A je to jenom díky tomu, že vlastně tady povinná repurcash, takže to znamená, že vlastně vy musíte ty peníze jakoby povinně zase část těchto peněz, to znamená tu druhou polovinku, investovat zpět do koupení dalších potom metrixů, těch cyklerů, a tu částku investovat zpět zase do DC Units, nebo vybrat. Takže tahle ta částka slouží jak k výběru, tak samozřejmě ze začátku k investicím do DC Units, aby se vám ta částka, která vlastně vám vytváří procentuální zisk, samozřejmě zvětšila, že jo. Je rozdíl mít procento ze 100 dolarů a později třeba z 1000 dolarů. Ale vidíte, že vlastně withdraw můžu vybrat, přepojím je to zase na vlastně kasičku, kde si zadáte, kam chcete peníze přeposlat, kolik, jakou částku odešlete, peníze vám dojdou na internetovou peněženku. Samozřejmě v začátcích určitě tyto peníze, jakmile tady bude 10 dolarů, okamžitě kupuju další DC Units, aby se mi vlastně ta počáteční investice zvětšila a ty peníze přibývaly rychleji. Tady, až bude 10 dolarů, okamžitě kupuji Matrix. Nemá cenu vybírat tamhle 10, 15, 20 dolarů měsíčně. Je lepší to reinvestovat, počkat třeba půl roku, až vám to bude vydělávat třeba 100, 150, 200 dolarů měsíčně. Potom, když každý takovýto program vám nějakou tu částku vydělá, tak je to pěkný přivýdělek. Takže zase ve stručnosti, tento program je dost složitý na pochopení a myslím si, že nemá smysl dál se do toho pouštět. Dalším programem je True Finance. Opět je tady denní zhodnocení na 3 dny, záleží, jaký program si vyberete. Vidíte, že vlastně až na 55 dní je tady zhodnocení vašich peněz, vašich vkladů. Já se zase přihlásím. Přihlásím se na svůj účet a ukážu vám ve stručnosti zase, jak to funguje. Já teda, protože jsem na počítači denně a hlavně to zkouším, tak se snažím prostě dávat jenom ten denní program,
takže každý den v podstatě to zadávám. Tady máte takovou malou kalkulačku, když tady zadáte v podstatě třeba, nevím, částku $100 na v podstatě jenom ten jeden den, tak vám to vydělá $5 za ten jeden den. Když tady přidáte třeba na těch 37 dní, těch $100, tak vám to vydělá tak co je? No, tak teď mě to nechce ukázat a nevidím důvod proč. Tak zkusíme znova, jak se to rozejbává. Takže zkusíme tady dát částku $100 na 37 dní. Ta částka vám vydělá $1295. Tady vidíte vlastně, že doteďka firma vyplatila 4 400 000, nějaký drobný, a vybrala v podstatě, nebo má zainvestováno od lidí 8 877 000. Dnes je 19. a startovala 31. března, takže pracuje opravdu krátce, je to firma v začátcích, takže uvidíme, jak to všechno zvládne, jak dlouho se udrží na trhu. Tak, podíváme se teda na tu moji titulní stránku. Jestli se nám to zase načte, protože opravdu to kamerový studio koukám, že hodně zasekává počítač. Takže tady vidíte, že už mám zase vydělaných nějakých $19 a v podstatě já jsem do tohoto programu jenom tak na zkoušku vložil $10. $10 každý den, vlastně ty peníze, které to vydělá, já reinvestuji zpátky. Takže za tu dobu, kdy já jsem vlastně investoval do tohoto programu, tak už mi to vydělalo těch $902. Investoval jsem to tam 5.4. Jo, těch $10. Takže za těch 10 dní zhruba tak to přivydělalo $9. Samozřejmě čím větší investice, tím větší zisk. Jo, vidíte, že vlastně ten cyklus mě končil v 8 hodin 14 minut. Neměl jsem ještě čas vlastně to předělat, takže teďka já si vlastně překoupím zpátky to denní zhodnocení. Takže vidíte, že mám zakliknutý na jeden den do zítra a budu tam investovat. Tohle jsou všechno ty plány, které jsme si ukazovali u ty kalkulačky, a zainvestuju tady těch $19. Centy to nebere až 10 centy, jo? Takže $19. Máte tady výběr X peněženek, pokud je chcete hnedka připosílat ty peníze vlastně z peněženky, takže tady máte EgoPay, Salitrus Pay, Perfect Money, Liberty Reserve, a tady máte vlastně Accounts Balance, to je z těch peněz, které vám to vydělalo. Takže já tam zaškrtnu vlastně tady balance, tam spint a zakoupí se mě v podstatě ten balíček na dnešní den. Zítra v podstatě v tuto já budu mít peníze zase zhodnocený, takže z těch 19 vidíte, že peníze se odvedly, z těch $19 mě naskočí nějakých
1990, 20, nedokážu teďka z hlavy říct. A vidíte, že jsem to dělal 12.04, to znamená teď. Takže zítra 20. dubna 12.04 se mi tady objeví částka třeba $20, které opět zase reinvestuji a takhle se tomu budu věnovat. Abych do toho nemusel investovat, tak vlastně to reinvestuju ty peníze. Takže tolik zase ve stručnosti k tyhlety firmě True Finance. A nejzajímavější firmou, která je na trhu už v podstatě 3. rokem, je firma Banners Brooker. Je to nejzajímavější, nejdéle působící firma, která vyplácí tisíce a tisíce lidem na celém světě. Je to firma, která se přímo zabývá jenom odkupem reklamního místa na internetu a pronájmem vlastně reklamních prostor. Jak říkám, prostě v téhleto firmě, když se dobře zainvestuje, investice se postupně rozšiřuje, tak se můžete dočkat i tak velkých zisků, že vás tato firma může živit. Je spousta lidí, kteří už se zabývají jenom tímhletím. Takže já se přihlásím na svoje stránky, kde vám ukážu zase ve stručnosti jenom ty základní věci, které by vás v tuhletu chvíli mohly zajímat. Do Banners Brooker jsem investoval peníze v 7. února a toho 7. února já jsem si koupil balíček. Koupil jsem si startovací balíček, nechce se mi to přihlásit, nevím proč. Koupil jsem si startovací balíček a tento balíček jsem nechal pracovat. Vy si v podstatě zakoupíte různě barevně rozdělené panely. Každý panel má jinou hodnotu nákupní a jinou hodnotu vydělává. Každý panel vydělává i jinačí dobu. Takže když se podíváme ve stručnosti program mě to teda moc nějak neurychluje, takže to není žádná Amerika. Jinak tahle ta firma sídlí v Kanadě. Nenajdete v podstatě na ní nějakou špatnou recenzi nikde na internetu. Samozřejmě najdou se nějací rejpalové a podobně, nebo neskušení lidi, kteří to neumí, nepochopili ten program a mohou tam napsat nějakou špatnou recenzi, ale ať už se týká nějakých hype monitorů a dalších těchhletěch firem, které dávají recenze, tak nenajdete špatnou recenzi. Jsou zde spousty lidí, kteří vydělávají na Banners Brooker pěkný peníze. Takže já vám teďka ukážu v podstatě ty panely, jak to vypadá. No tak, už pojď. Takže máme tady základní žlutý panel, to je ten nejmenší, který běží zhruba 1 měsíc. Zhruba 1 měsíc stojí $10 a vydělá vlastně $20 za ten měsíc. Další panel je fialový, stojí $30, běží zhruba nějakých 6 týdnů, vydělá $60. A takhle to bude pokračovat dál. Samozřejmě čím větší panel, tím delší dobu běží, tím víc stojí. Takže tenhle modrý za $90 stojí, teda vydělá $180.
Když se podíváme na ty balíčky, takže balíček, základní balíček, úplně ten nejzákladnější, stojí $25. Já teda osobně bych vám doporučoval do téhleté firmy zainvestovat víc a postupně i přikupovat další a další věci, protože opravdu ty peníze se tady vydělat dají a pěkný peníze se tady dají vydělat, jo. Takže základní balíček je $25, obsahuje teda jeden jediný žlutý panel a je tam měsíční členství zaplacený $15. Druhý balíček je za $55, zase měsíční členství $15, jeden žlutý panel, jeden fialový panel. Co se týká těch impresí, to vám zatím nebudu vysvětlovat, to jsou zase kredity, které potom budete potřebovat k aktivaci těch svých panelů, ale to až za delší dobu a tudíž zatím to nemá cenu se do toho zamotávat. Další balíček za $145 obsahuje v podstatě členství, $15 měsíční, obsahuje jeden panel žlutý, jeden panel modrý a jeden panel fialový a jeden panel modrý. Tohleto by měl být základní balíček, s kterým jste měli začínat. Je to investice zhruba 3000 do podniku, který vám postupem času může vydělávat stovky a stovky i tisíce dolarů. Takže nebál bych se toho, je tam ještě nějaký poplatek, takže vás to vyjde asi na $153 investice a nebál bych se toho prostě do toho zainvestovat. Takže teď se podíváme, já vám ukážu v podstatě ty svoje panely, který již mám, který mě běží od toho 7. února. Takže když se na to podíváme, tohle je jenom takový návěstidlo různých funkcí. Takže toto je v podstatě jeden panel. Tohleto je jeden panel. Zde vidíte, že doběhne žlutý. Zde vidíte, že doběhne a vydělá $20. Teďka už má vyděláno $17.70. Jakmile doběhne ten panel, tak pokud já si zde nastavím 50% repurchase, to znamená, že 50% z té částky, to znamená $10, se zpět investuje do nakoupení jednoho panelu a druhých $10, druhých 50% se mě přesune na moji peněženku. Samozřejmě ze začátku, minimálně půl roku, je potřeba to reinvestovat celý. To znamená, že ten jeden panel, až doběhne, tak on zanikne, ale za sebe nakoupí další dva. Takže potom vlastně budete mít dva panely, které doběhnou. Zase, když je necháte, za další měsíc zhruba budete mít další 4. A takhle to rozvíjet, protože když budete mít jeden panel, vydělá vám $20 za měsíc. Když budete mít dva, vydělá vám 40. Když je necháte být, tak už budete mít 4, vydělají vám za měsíc 80. Když jich budete mít z těch 4 najednou 8, tak už jste na 160. Když z těch 8 najednou 16, takhle to pokračuje. Jo, takže nebát se, prostě vyčkat a peníze prostě nechávat vydělávat. Další panely, který mám, tak jsou vlastně fialový a podstata je úplně stejná, jen trvají o
chvilku díl, než doběhnou, ale vydělají zase víc, jo. Takže fialový panel stojí $30, jakmile doběhne, vydělávám $60. Za $30 by koupil za sebe náhradu, což to musí, a $30 by šlo na peněženku. Když dáte 100%, opět reinvestujete celou částku, koupí vám to 2 panely. 2 panely, když dojedou, už jste na 120. Jo? A pak tady mám modrou, nebo modrý panely, zatím v téhleté době, kde opět stejný případ, jenom delší doba, větší investice. Takže vidíte, že zase už mám 2 panely vlastně, jakmile ty panely dojedou, každý vydělá $180 a každý za sebe, mám na 100%, každý za sebe nakoupí další 2. Takže jakmile zhruba za ty 2 měsíce tenhle ten modrej dojede, plus minus, tam to není přesně na den, plus minus nějaký týden, takže za ty 2 měsíce zhruba dojedou tyhle ty 2 panely, přeinvestují vlastně ty peníze zpět a budu mít 4. 4 x 180 už je 720. Když se podívám v podstatě na tu svoji peněženku, kde samozřejmě zatím jsem nic nevybíral, protože jsem u firmy krátce, ale vidíte, že mám tady pár dolarů jenom, který tam zbyly, protože jsem tam zainvestoval částku asi o něco větší. Takže když se podíváte, tak v podstatě teď už to má vyděláno $330 dohromady, ty panely, a celkem až dojedou, všechny ty panely až dojedou do konce, tak vydělají $780, což v přepočtu je nějakých 16 000. Když vezmete, že se to celá ta částka zase reinvestuje a třeba žlutý panel oproti modrýmu se otočí 2krát, tak se tahle ta částka jenom a jenom zvedá. A když si vezmete, že až budete na částce, která vám bude vyhovovat, třeba že vám to vydělá měsíčně, já nevím, budete tam mít x panelů žlutých, já nevím, 5-7 panelů třeba fialových a tak dál, a zjistíte, že, protože samozřejmě se to dá propočítat plus minus nějaký ten týden, a zjistíte, že vám to vydělává v průměru měsíčně okolo 10-20 tisíc na naše, tak už nemusíte dávat 100%, nebo někomu stačí třeba vydělávat jenom 5 tisíc, tak už může dřív, ale kdo chce víc, tak bude pořád dávat těch 100% vlastně to repurchase a bude se snažit ty peníze reinvestovat, že jo? Protože jako každá firma, když peníze vyděláte, měli byste část těch peněz zase vložit zpátky do té firmy, aby ta firma se rozvíjela. Takže tohle to je v podstatě vaše malá firmička, nebo všechny ty programy, které jsem vám ukazoval, jsou vlastně vaše malé firmy, a je jenom na vás, jestli už v tuhletu chvíli tady nastavím 50%, nechám si vyplatit z každého panelu po $10 a budu další měsíc čekat jenom s těma 2 panely. A nebo to nechám a vím, že za tyhle ty panely dojdou asi za nějaký 3-4 dny, bych to tak tipl. Takže až oni dojdou, budou z nich 4 panely, a ty 4 panely, když počkáme měsíc a vezmu si jenom ze 2 z nich těch 50% a další 2 panely nechám zase reinvestovat na 100%, tak už jich budu mít 6 a ještě k tomu dalších $20 do peněženky. Takže tohle jsou ve stručnosti programy, kterými se teďka zabývám. Samozřejmě je jich spousta těch programů, ale zatím se mě nechtělo, nebo jsem možná nemohl investovat nějaký horentní sumy, horentní částky do
těch programů. Navíc jsem potřeboval mít taky nějaký důkazy, takže vidíte, že třeba u toho Bannerusu, tady u tohohle Bannerusu od února, ale dokud jsem neměl v rukách nějaký důkaz, že to opravdu vydělává, že to funguje, tak jsem do toho nechtěl přivádět další lidi. Takže je to stejný, co se týká Hourly Refshare, 3days a dalších. Ke každému tomu programu existují i na Facebooku skupiny, ať už je to tady na Bannersbrooker, ať už je to na Hourly Refshare a neposlední na řadě i to 3days. Všichni mají své skupiny, kde můžete diskutovat s těma lidma, kde můžete získávat nějaké informace a v podstatě vidět, že to funguje. Někteří lidé, kteří už jsou tam delší dobu jsou schopni vám třeba přeposlat na ukázku vyplatní vlastně screen z peněženky a tak dále. Jo, takže tolik ve stručnosti k těmto programům. Kdo bude mít jakýkoliv zájem, pod videem budou kontakty na mě, není problém, cokoliv. Co nebudu vědět já, zjistím vlastně od svých nadsponzorů, od lidí, co mě do toho přivedli, kteří už jsou tam delší a delší dobu v jakýmkoliv programu. Takže jakýkoliv program, který se vám zalíbil, třeba všechny, třeba žádnej, budu rád, když se do něho zaregistrujete pod mými referenčními linky a pokud chcete investovat peníze, pokud chcete si přivydělat nějaký ten peníz do budoucna, třeba celé léto se o to starat a na zimu vybírat, máte dveře otevřené. Takže děkuji za pozornost a těším se někdy na spolupráci s vámi. Zatím naschle.